Zdečku dámy a pánové a vítejte u dalšího videjka. Ano, čte správně, Hokaj byl opravdu členem Ligy spravedlnosti a dneska si řekneme, kdy se ním stal. Tohle video je na styl už jednoho předchozího videa, co jsem dělal, a to je s tím Flashem, takže pokud jste ho neviděli, určitě koukněte. A já nebudu zdržovat a jdem na to. Jak všichni víme, Hokaj je marvelácký lukostřelec, který svůj cíl nikdy nemine. V 60. letech se připojil k Avengers a prakticky od té doby v ní i působí. Ale náš známý a milovaný Clint Barton byl i na chvíli členem Ligy spravedlnosti. V crossoveru komiksu Justice League of America a Avengers od autora Kurta Busieka, ve kterém příběh pojednává ve zkratce o tom, že Padouch Krona je oklamán Grandmasterem, aby přiměl Avengers a Ligu sestavit ty nejmocnější zbraně v každém vesmíru. Třetí číslo, které začíná Ligou a Hawkeye myslící si, že porazili na dobro doktora Dooma, říká Black Canary našemu lučišníkovi, že je ráda, že upustil svou zemi a připojil se k ním a dá mu políbek. Ovšem, jak to obvykle bývá, ne vše se podaří či dopadne šťastně. A kvůli kosmické závadě Hawkeye zmizí a Liga tak zůstane ve zmatku. Přeci jen Hawkeye by u nich stejně nemohl zůstat, protože má pevně dané místo v Avengers. Jiná taková škoda je to, že Marvel nevyužil tohle i když slabšího crossoveru a neudělal o tom ve svých číslech nějaké narážky. Protože jaký jiný hrdina z Marvelu a DC může říct, že byl v obou týmech zároveň? Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte vy. Stránku, ze které jsem čerpal, vám nechám v popisku. A samozřejmě, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, vždyť to znáte. A u dalšího videjka. Tak zatím. Čus.